Takže vás tady vítáme u dílu číslo 6 ze série Far Cry 6. Společně s... mnou! Ano! Pus! Čau, Durex. Jsme přímo tady, kde jsme skončili minulej díl a přímo tady v tom bunkříku máme našeho starého známého Juana, který si tady asi popíjí svůj energetický nápoj a něco nám určitě chce říct, takže se na to jdeme podívat. Jasně, dobrý, takže víme, že když Juanovi přineseme uran, tak nám z toho něco vykraftí. Ten žralok, jak prostě tady chodí ta randa. Myslíš toho guapa? Žralok. Jo, jo, je to žralok, přesně. A vedle něj jeho... Jiro, získej všechny zbraně. Mohou ukrát další ochuzený uran. Až budeš mi vyšší hodnost. Aha, takže musíme ukrát prostě další uran. No, to jsou podle mě takový ty něco jakože obsazování té mapy. Víš co, budeme za to získávat XP, levely a budeme potom to nosit Juanovi a on... nám za to bude dělat dobře, že jo? Oukily doukily, ale quest mám pořád tady. Hele, já se jdu tady podívat do upgradeu zbraní. Já si můžu rád zrušit sledování dokonce, aha. Unikátní pušky, když dám nasadit, aha. Vybrat. Tak. Teď si můžu dát ještě nějaký lepší na to. Modifikace. O, talismánek, ty vole, úplně jako ve Warzonech, ty vole, to je nádhera. Takže zbraň máme. Tak, kde se nacházíš? Tak teď, už tam je. Teď tady získají všechny Juanovy zbraně. Ono tady vypnout. Kam byl jsi tady nahoře, tak tady je to hodně hustý. V tom bunkru nad Juanem, ty vole, tady jsou moje gauče, víš co, si tady můžeme počilovat, dát si třeba doutníček, nebo brko, nebo prostě cigáro, co chceš. Nebo tady něco vykradu, vole. Nebo, to je jaký možnost, ale vlastně to nevykradeš, protože to je tady přímo pro nás připravený, takže to vlastně nebereš z cizího, že jo. Ty vole, tady je věcí! Nice. Tak, dobře. Co dál, Denny, kam se podíváme teďko? Hele, je to doporučená úroveň 4 a my jsme... 3. Přesně, kde zjistím, kolik jsem já? Ještě jenom tak jakoby zběžně otázečka do placu. To netuším. No! Většinou to bývá tady v té hlavní nabídce hned někde, že jo? Kde prostě to vidíš. Právě. Právě. Hele... Nevím, no. Tak jdem na ten úkol stejně, ne? Tohle bylo vlastně taky 4, co jsme teďko dělali s těma loděma a dali jsme to, takže... Prostě jdeme tady za Klarou. A zjistíme, kudy se sem chodí. OK. Welcome to Libertad, Danny. I can leave anytime. What's the rush? Inspiring. Let's free Yara, shall we? Jasně. Jdeme osvobozovat. Jako celý jedno území. No počkej, teď se dozvíme další věcičky. Tady v tom vrchním je velký kápu, že jo? Držu. The capital is a stronghold. Ti to vysvětluji česky, to co tam říká anglicky. Best chance we got to weaken Castillo is to hit military targets like FND bases and checkpoints. But most important, we have to surround Espinosa and trap Castillo in his cage. That means targeted operations that will unite the revolution and make Libertad stronger. To do that, I need you to recruit 3 groups in Yara to fight with Libertad. Each is waging war across Yara with a different piece of Castillo's empire, all controlled by his inner circle. In El Este, foreign invaders like McKay Industries suck our resources dry. And Admiral Benitez defends Castillo's poison lifeline. But the old legends of 67 can help us turn the tide. They're hiding in the jungles of the highest mountains of Yara. Their greatest guerrilla, El Tigre, is waiting with open arms to help you bring them on our side. Then we have Valle de Oro. Ore. Not just the engine of Castillo's Viviro operation, but also his propaganda machine, run by his Minister of Culture, Maria Marquesa.
But I have some old friends who can run our counter-propaganda campaign. Maximus Matanzas. They were the voice of the protests and can mobilize Yara's dissidents to fight for Libertad. They've gone dark. Last seen at a fort in Balaceras. We need to find them before Castillo's forces do. In Madrugada, we have Castillo's nephew, Jose. A slave driver who forces outcasts to grow that poison Viviro tobacco. But the Montero family is waging war against Jose. They hate visitors, but I have intel on a mechanic who has a workshop in Costa del Mar. His name is Philip Arzaga, and he's their gatekeeper. If I were you, Dani, mechanico, tak na toho se chci podívat jako první. Tobacco with the Montero's help, and we got Castillo's Viviro at the source. You just need to find this mechanic, Philly. I'll be here actioning targeted Libertad strikes against Castillo throughout Yara. Hang on. I'm gonna get all these groups to sign up for Libertad by myself? How? Simple. You help. Any way you can. Jak jinak? Zachráníme svět celý. Zní to dobře. I send a squad to these groups, I'm an invader. I send a scout, then I'm not serious. With you? They get my best career without politics and bullshit. Just help. Libertad takes the capital, we slit Anton's throat, maybe drink his blood, etc, etc. Then he needs a walk. Viva Libertad, jefa. Yeah, yeah. I'm not Clara's best guerrilla, you are. You're not listening. Translate, Juan. The accent. Clara hides it best she can, but she was born rich. From a family of true Yaren she left behind. She can shoot, bleed, drink with us all she wants, but she can't hide the stink of the upper class. What's that have to do with me? You are an orphan, Danny. Poor, from the dirt. When they see you, they don't see politics. They see they have no excuse. She's using me. See? And you're using her right back. Do you want to kill Anton? See? You want to free Yara? Sure you do. But here's what Clara can't say, but you and I both know. You want this. You're a guerrilla. And for a guerrilla, the shit my pants rush of an ambush, the smell of sulfur burning your nostrils, it's fun. Don't worry. Your secret is safe. Jo, to fakt fun s tím raketometem na zádech. Občas mám pocit, že koukám na film a zapomenu, že jakoby to hrám. Jo, že budem hrát teďko, jo, jo. Jako, že bys koukal dál, kámo. Operace dokončená! Takže se s vámi loučíme z dnešního dílu, máme za sebou tuhle misi a těšíme se u dalších. Ne, to ještě ne. Tak, já si tam prdel, ale jsi to jako pochopil vážně, jo. Vlastně. Teď si můžeme zavolat lodě. Jo, kámo, můžeme si jenom loď přivolat. Paráda. Bojím se jakou. Hele, a já jí teda jdu přivolat, protože koukám, že jestli půjdeme k tomu mechanikovi, tak je 2,5 kilometru, že jo? Počkej, jaký je to? R? OK, pardon. A je tady! Je to na level 3, takže to zvládne. Philly, je to ono, ne? Je to ten mechanik. Asi jo? A, ty už řídíš! Naviguj! Rovně, máš tam ten point. Já si tady kleknu dopředu a budu koukat a udělám tady z toho nějaký zrychlený záběr. Je tam i kulomet. To nevím, tady to nějak kouří. Hele, počkej, stůj, jdu se tam podívat. Opravit, jasně. Takže ji můžeme fixnout a prostě dál používat. A budeme mít větší loď třeba. Tak to je hustý, že se tady dají najít i takhle jako prostě nepojízdný tyhle lodě po cestě. To opravu a řídím dál. Tak jo. A ta to jede jinak, kamaráde. Jo, jede to rychlejš. Ty vole. Ty, já si tady sednu na sedátko. To ty, sleduje, to úplně, je to slyšet, ten osmiválec v tom. No hele, musíš se podívat na mapu. Zní to jak auto v San Andreasku. No. A říct mi, jestli projedu rovně. No, jo, jeď. A trošku to stoč doleva malinko. Jo, a projeď tady tou jakoby mezerou mezi těma dvouma ostrůvkama. Jo, přesně jak máš skoro teď namířeno. Jo, tam. Je to ono. Jo, a tam kámo projedeme a pak už budeme skoro u toho. Je to přímo u letiště, ty vole, na to jsem zvědavej.
Tady máme maják krásný v pozadí. Tak ještě, že máme tu rychlejší loď, ty vole. No. Je to docela daleko. Ta jede krásně, to bych jsem chtěl mít ve sbírce, a ne tam tu. Já myslel ve svojí vlastní garáži, že bys jí chtěl no, mít. No, ty krásně. Ty jo, pěkně do kajuty si lehnout, ty. No. Moře, plavec, ještě s kulometem nahoře, takhle, takže vůbec nic tě tady neohrožuje, prostě nemusíš se ničeho bát. Je to paráda, no. Ale na moři v lodě jsem spal, to. Fakt? Tak to máš náskok nade mnou. To ne. Lara, who am I looking for in Madrugada again? You want Carlos Montero, the leader of the Purple Farmers tribe. Jde dál furt rovně, ještě na to moře. Podíval na mapu, jo. Pojď řídit. Tyva, tady ty domečky úplně u té pláže, hej, tady to vypadá pěkně, moc pěkně. Great. Hej, tak musíš mi uhnout. Okay. Nothing comes easy. Nothing worth fighting for. Suerte, Danny. No, už se blížíme. Vidíš tamhle vzadu tu velkou loď? Vidím. Chceš se snad na ní podívat? Asi ne, bude asi větší loď. No, to bude určitě větší loď, víš co, podle mě taková, jako jsme zničili ty dvě v minulém díle. No, jsem říkal, ale větší level. Jo, level, ale ti rozuměl loď, tak to. Dobře, rovně. Jo. Až ty, ježišmarja. Takhle mě lekat, vole, že jsem si na to ještě nezvykl. Proč jsem ho pouštěl za ten kulomet? Ale to loď hoří. Já nevidím, že by hořilo. Ne, ale ještě to malko oběť. Ještě? No to je dobrý. Víš co chci zkusit, kámo? Tak, hele, počkej, jo. Můžeme dva na ten skúter. Ty ten skúter má i rádio, kámo. Tak to je rejda. No můžeš. Jo, ty vole. OK. Hej, i ten tachometr funguje, tak to jede bomby. Kámo. Aspoň je ti tomu úkolu. 120. Kámo, tady něco je, tady na té pláži. Krásně jsem zaparkoval náš vodní skútr. O, nejvíc nádherně. Použij rybářské náčiní, ty vole. Ty vole. On tu červeno, vidím červeno. Už si na běžnou návnadu. Paráda. Počkej, já tam ještě nejsem. Ještě tam nejsem. Už běžím za tebou. Ty vole, jsi daleko docela. Tady je kůň nepřátelský kousek ode mě někde. Wow. Ty vole. Co to tam děje? Lepes. Kámo, ty už tady zase rozjíždíš nějaký harakiri. Ty vole. Počkej, ten pes jde po nás, nebo jo, šešmarja. Jo, asi jde. Mě to ví to, sorry, ale... Hele, guapo, podej si ho. Podej si ho, kamaráde. Mrtvej pes. Dobře. A běží tamhle další... Tak to je kůň, ale ukazuje mi to nad ním tlapku. Ale hodím jako typku, ale to je sám asi, jo. Jdu si tady vzít prostě koně a jdu na ten úkol. Kde ještě? Už není. A tady je nějaký diamantík na mapě, počkej. Vaše objednávka bude doručena do 5 minut. Paráda, to jde. Takže budeš mít papáníčko. Jsi tamhle nahoře, aha. Co jsi tam? Jo. Proč mi to tady, jej, proč mi to přeplo na ten úkol? To je blbý, ty vole, když se bereš jakoby úkol, tak ti to zruší ten hlavní, který sleduješ. Jo, tak pojď za mnou, jdeme na ten úkol. Co tam je to vlastně tady? Kouknem se tam potom. Ty vole, tady jsou taky další vedlejšáky, hele, vykřičníky malý. You Philly? I'm Danny. No. Feely here. Kámo, potřebuji dolů. Tak jdi. Já to pak střihnu. Je to sere, si vůbec, kdo mě to zajímá. Ti řeknu, co se tam stalo. Jo. So who's in charge? Everything got another purpose. You come here for a second. You just come here. You hold that down for me. That's a dead man switch.
One move. So, why are you here? I'm with Clara from Libertad. Didn't she say I was coming? Ježiš Maria. To je ale roztomilej pejsek. Chorizo. Nejsou klobásky chorizo? I only see you. So why are you here? Got family to save? Got kids? No. So what do you want out of this? I want my finger off this switch. And I want to know who's going to help me take down Castillo. Okay. You're safe now. So you're Clara's hero, eh? I'm no hero. Chorizo, I warned you. You warned. Magic, baby. Want us to help Libertad? You need Carlos Montero, our backbone. His family is gonna save our land. Great. Take me to him. No. Step one, Billy needs to love you. Step two, baby Montero needs to love you. Baby Montero. See that? Chorizo, come on, let's go back. La Espada, his daughter. You know, last time I heard, she went to hit that outcast plantation east of here. She likes you, you're in. A good luck finding her. La Espada, man, she's a fiera. Oh. Next time I see you, I want to play with that crazy backpack, deal? No. But then don't let the potion get you. Jo, to tak. Fucking comedian. Že Philly vypadá jako docela dobrý týpek. Najdi Esparu. Philly říkal, že ji viděli na tabákové plantáži. A máme tady opět tabáček, který jsme vypalovali, mám takový pocit, ve třetím díle, který odkazoval na třetí díl Far Cry, kde jste vypalovali travnatou plantáž, takže všechno přistarím a tady máme to krásný letiště, který jsme viděli na té mapě, ukáž. Jo, ty vole. A jak se nám postupně odkryvá ta mapa, to je moc hezký. A tady máme rybářské místo pro chytání vidlatky, takže tady je nějaká speciální ryba, kterou budeme moc chytit. Moc pěkný. Dobře, takže dnešní díl byl bohužel tak nějak asi trochu víc kecací, cutscény a takhle tady byly, ale i to je součástí té hry a museli jsme se dozvědět samozřejmě něco dalšího o příběhu a takhle, takže přesně. Zase akce a podobně bude v příštím díle. Máš svou pizzu, Danny? Počkej, teď mi někdo volá. No. Takže až teď jdeš dolů? Já jsem čuměl z okna jenom. Cože? Nikdo tam nebyl, tak jsem ani nešel dolů, ne? Tak to je dost, ty krávo. No, teď jsem přišel a volá mi, že za chvilku bude dole. Takže u dalšího dílu s číslem 7, čus! Pus! Lásky plný čus!